Po knize Básničky pro vaše obrázky vydává Petr Soukup ve spolupráci s ilustrátorkou Magdalenou Hovorkou další knihu pro děti, která rozvíjí jejich kreativitu. Šest lesních zvířátek vás provede seriálem 30 bajek, jejichž ilustrace je třeba dokreslit a vybarvit. Každý tvůrce také napíše na obálku své jméno, čímž se stane spoluautorem knihy. Bajkeři. Kniha plná bajek, které se chtějí vybarvit. K dostání pouze na petrsoukup.cz.